slavnostní mši svaté, kdy chceme uctívat svatého Jana Křtitele, patrona naší farnosti, a kde můžeme říci i našeho města, uvítat všechny, kteří jste zde přišli mezi nás. Především dovolte, abych uvítal pana faráře, který je součástí té oficiální návštěvy z Gerníků. Jméno nepamatuju, nebudu mluvit, to je těžké zapamatovat. Pan faráš bude hlavním celebrantem a s ním přijel delegace jako pan místostarosta z Gerníků, pan Pěček, hlavní knihovník a šéf městského kulturního střediska na Gerníku, pan Berkou, a zastupce, či předseda svazu Čechů a Slováků v Rumunsku, městský či vesnický oddíl na Gerníku, pan Mašek, známý jako Zelí. Také bych chtěl uvítat všechno ostatní, především pana starostu z partnerského města Neustorp, ostatní starosty okolních měst a obcí tady vedle Skalné. Tam se vidím, že usmívá jeden z panů starostů, uplním se. Chci také uvítat všechny, kteří jste tady přišli jako zastupce spolku, zaměstnán jako podnikatelů, to pan starosta všechny bude jmenovat, já nemám na to hlavu, ale chci také uvítat všechny, kteří jste přišli sem, jako z okolních měst, Skal, Plesna, Luby, Cheb, ale také i místní občany. Svatý Jan Křtitel, to uslyšíme v kázání, jak jsem řekl, je patronem našeho kostela, ale to se vztahuje také i na patrona celého města. I chtějme v té mši svaté, poutní mši svaté, při které bude i pořehnán nová vlejka města, chtějme vyprošovat Boží pomoc a Boží pořehnání pro všechny. Ať Boží ruka bude nad námi, ať nám řekne. A svatý Jan, ať vyprošuje nám u Boha, jeho požehnání. Vážený pane faráři, vážení zástupci spolků a organizací, vzácní hosté z partnerské obce Neustorp a z obce Gerník v Rumunsku, vzácní hosté z okolních měst a obcí, vážení zástupci podnikatelské sféry, vážení spoluobčané, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás jménem svým, jménem města Skalná, co nejsrdečněji přivítal při této slavnostní příležitosti. Dnes, 20. června roku 2009, společně oslavíme nejen svátek svatého Jana Křtitele, patrona tohoto kostela a města, ale zároveň požehnáme slavnostní vlajce města a završíme tím akt řádného konstituování nových symbolů města Skalná, které byly našemu městu poprvé od doby získání statutu města řádně a dle všech pravidel přiděleny. Je to v krátké době, již po druhé, kdy jsme svědky slavnostního žehnání vlajce. Nedávno tomu tak bylo v případě Sdružení dobrovolných hasičů. Pro mne osobně je to známka toho, že jsme pomalu dospěli k době, kdy už nemusíme prioritně řešit základní infrastrukturní a dokonce někdy i strukturální problémy tohoto města, ale že stojíme na počátku nového období, kdy nám nebude stačit pouhý fakt, že jsou opravené ulice a fasády domů, že máme ve městě upravenou zeleň a nové veřejné osvětlení, ale budeme hledat něco víc, jakousi přidanou hodnotu, a to je bezesporu hodnota kulturní a duchovní. Na území našeho města působí mnoho spolků a organizací. Jen zde jsou zástupci 12 z nich. Drželi čestnou stráž a já jim za to děkuji.
Chtěl bych možná je vyjmenovat, ale nebudu, protože nemáme příliš mnoho času. Všichni víte, o koho jde, máte je po stranách lodě kostela. Ti všichni jsou skutečnou zárukou zachování kulturního a společenského života v našem městě a ti všichni jsou při hledání svých historických kořenů nejlepším důkazem pro následující věty. Postupem času a navzdory historicky velmi složitému vývoji společně dokazujeme, že jsme schopni se povznést na tragédie minulé doby, že vedle sebe můžou žít obyvatelé původní, i ti nově příchozí, i ti, kteří se stali novými rodáky. Všechny dohromady nás spojuje láska k tomuto místu, snaha toto společné sídlo nás, obyčejných lidí, zkulturnit a udělat z něho místo k radostnému žití. Přihlásit se k odkazu minulosti v tom dobrém slova smyslu, navázat na historické hodnoty, získat pocit vzájemnosti a sounáležitosti. To vše jsou hodnoty, které můžeme přijímat skrze určité symboly, jakými jsou třeba právě přidělený znak a vlajka městu Skalna. V modro-červeně děleném štítě nahoře ze skály přirozené barvy vyrůstá hradní palác z 10 okny. Svěží vpravo s jedním oknem, z pravého okraje štítu vyniká kněží most s jedním prázdným obloukem, ve stříbrné, okna černá, střechy valbové a červené. Dole zlatý štít s modrým břevnem, s korunovanou turmajskou přilbou a modrozlatými přikrývadly. Dále vlajka. List tvoří tři vodorovné pruhy, žlutý, modrý a žlutý, poměru šířky k délce listu je 2:3. Písemné vyhotovení tohoto rozhodnutí je v příloze, pěkně vás zdravím, inženýr Miroslav Vrtoklček, předseda Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky.